Příjemný den. Máme pro vás zprávy s datem 27. června. Vítejte u jejich sledování. Vyzkoušejte si slaňování, spuste se z nájezdové věže frenštátského skokanského můstku nebo stezky v korunách stromů. I to nabídli zájemcům o adrenalinový zážitek pořadatelé vertikálních horeček, které byly novinkou v kalendáři frenštátských sportovních akcí. Další novinku nabídl areál nad Frenštátem a Trojanovicemi. Proběhl tady první ročník akce vertikální horečky, během které mohli zájemci slaňovat z lávky na stezce Beskydské Lebe nebo přímo z 28 metrů vysoké nájezdové věže skokanského můstku. Už do této chvíle se nám slanilo celkem 30 lidí. Chodili tady rodiny, máme i malé úvazky, takže i menší děti v věku 10-11 let slaňovali a mávali na nás ze skokanského můstku, což bylo fantastické. Je úžasné vidět, jak ti lidi přichází trošičku bázliví. A na hraně toho můstku vlastně už jim nezbývá nic jiného, než slanit dolů. To je ta fantastická věc, že lidi vychází ze své zóny komfortu a užívají si nádherný adrenalinový zážitek. I přes nepříznivé počasí si tuto možnost vyzkoušeli desítky lidí. Těch, kteří už mají se slaňováním zkušenosti i úplných nováčků. Byl to mě první pokus a zážitek to byl neuvěřitelný. Sice ta výška byla trošku, ale jinak je to pořád dobré. No poprvé a... Dneska nevím, no. Měl jsem strach jako, no, za prvé, a nevím. Zkusit by si to asi lidi měli, no. Je to adrenalin? No je, no. Je to velice vždycky individuální, každý se překonává nějak jinak, pro někoho je to, to může být běžná rutina, pro někoho je to opravdu velká výzva, kterou když překoná, tak o to samozřejmě silnější potom pocit pozitivní je. Každý si mohl vyzkoušet i správné vázání uzlů a pořadatelé si pro diváky připravili další nápad. Z výšky se k zemi vydal skokan na lyžích, tentokrát na opačnou stranu, než bývá na můstku zvykem. Kromě slaňování nabídl první ročník vertikální horeček i discgolfový turnaj a závody pro jezdce na kolech na nedaleké trailové trati. Pořadatelé slibují přichystat další ročník akce na příští léto. Poprvé se Rožnov pod Radhoštěm připojil k městům, která pořádají největší běžeckou akci v České republice – T-Mobile olympijský běh. Dospělí sportovci se vydali na 5 kilometrů dlouhou trať, vedoucí hlavně Rožnovským parkem. T-Mobile olympijský běh dorazil do Rožnova pod Radhoštěm. Lidé z města i okolí se tak připojili k největší běžecké akci v republice. Odpolední program nabídl soutěže pro mladší sportovce. Tento ročník je vlastně první, protože minulý rok jsme dělali takový zkušební nulty. Letos se přihlásilo, což jsme velice rádi, přes 150 dětí, kteří soutěžili ve třech kategoriích, vlastně do 300 metrů, 600 metrů a 1100 metrů, zvlášť dívky a chlapci. A těch bylo více než 150. O pořadatelství se podělilo město se střediskem volného času. Když jsme byli za Petrem Gracíkem na olympijském výboru v místnosti, která se jmenovala Emil Zátopek, a bojovali jsme o dotaci na naší hřišti na Letenské, tak Petr Gracík říká, děláte olympijský běh, tak my už ho děláme a o tom to je. Do startovního pole v hlavní kategorii se u altánku za společenským domem chystalo více než 150 mužů i žen z celého regionu. Proč jsem přišla dnes? Protože mám běhání ráda a protože jsem z Rožnova a když se něco děje v Rožnově a je to běhání, tak tu ráda přijdu, když mám tu příležitost. Běhání mi dává strašně moc, běhání mi dává strašnou svobodu. A v podstatě strašnou relaxaci, to je prostě krásné. Startovalo se na všech místech republiky najednou po zaznění časového signálu ve vysílání Českého rozhlasu. Několik desítek místů se v Rožnově pod Radhoštěm vydává na T-Mobile olympijský běh. Sportovce čekala 5-kilometrová trasa vedoucí z větší části po stezkách parku. Nejlépe si s ní poradil 17-letý biatlonista Vojtěch Borák. Do cíle dorazil po necelých 16 minutách. Mezi ženami byla nejrychlejší Natálie Minářová s časem 18 minut 23 vteřin. Do cílové rovinky doběhli všichni závodníci. Super závod! Všechny srdečně zvu na příští rok! Je to super! Na start národního olympijského běhu se letos vydalo přes 71 tisíc sportovců všech věkových kategorií. Akce je pořádána tradičně 21. června v rámci celosvětových oslav olympijského dne. Galerie Crears bude během léta představovat významné a talentované umělce spjaté s Rožnovem. Červnová výstava patří malířce Haně Mikulenkové, která z Valašska odjíždí za inspirací do asijských zemí.
Obrazy rodačky z Vidče, absolventky Rožnovského gymnázia a Vysoké školy výtvarných umění v Bratislavě Hany Mikulenkové teď představuje galerie Creares. Její tvorba je inspirována převážně pobyty v Asii. Mě strašně fascinuje příroda v Asii a vlastně barevnost. Mně přijde, že tam je takové jiné světlo a vlastně témata, kterýma se zabývá mě moře a potom mám ráda vlastně kdyby květiny, takže to se mi objevuje na malbách, ale tady vlastně konkrétně v poslední sérii se zabývám tématem džungle, protože jsem strávila nějaký čas v Malajzii, právě v loni v létě, na ostrově Langkawi a tam je ty džungle asi úplně nejvíc dostaly. Autorka studovala také obor užité umění a grafika v Brazílii. Vzdělávala se i v řecké Soluni. Obrazy, které jsou k vidění v galerii Creares, vznikly během posledních dvou let v ateliéru Rožnovské třetí etáže. Takže jsem se tak asi po 12 letech vrátila, ale jenom zase na chvíli, zase v srpnu prchám do Asie na nějakou dobu. Takže to je pro mě taková krásná jako tečka tady po tom dvouletém tvoření. Výstava zahajuje nový salon Rotal rožnovských talentů. Během léta pak Creares v rámci oslav 750. výročí Rožnova společně představí 8 mladých umělců spjatých s městem. 22.7. bude vernisáž, sice je to v sobotu, v 17.30 představíme vlastně tu skupinovou výstavu, kde se představí autory Barbara Dohnalová, Jan Vitiska, Petra Krausová, Libor Sošťák. A s nimi pak André, Sebastian a Kristián Kitzbergrovi i Hana Mikulenková. Skokanský areál na Bučiskách hostil o víkendu hned dvě vrcholné akce. Finále beskidského turné žáků a pohár starosty města Rožnov. Závod ve skoku na lyžích o pohár starosty města Rožnova má za sebou už 59. ročník. Letos měl opravdu hodně kvalitní obsazení. Ve startovní listině figurovali bývalí i současní členové české reprezentace, mezi nimi také vítěz letošního světového šampionátu juniorů Viktor Polášek. Kromě Viktora Poláška se dnešního závodu zúčastnila skokanská legenda Jakub Janda. Z reprezentačního A týmu chyběl kvůli zdravotním potížím pouze Roman Koudelka. Pohár pro nejlepšího nakonec získal zkušený Lukáš Hlava, který v tomto prvním kole dal 73,5 metru. Druhý byl rožnovský odchovanec Tomáš Vančura se skokem o metr kratším. Třetí skončil Viktor Kožíšek. Jakub Janda ukázal, že stále umí, obsadil 8. příčku. V závodě žen pak dominovala Štěpánka Ptáčková z Desné a juniory vyhrál František Holík z Liberce před frenštátským Dušanem Doleželem. Skokanům pořádajícího Rožnova se více dařilo v dopoledním finále beskidského turné žáků. Daniel Škarka seriál 4 závodu vyhrál, Filip Křenek byl ve své kategorii druhý. Ostatně na mladé v Rožnově hodně sází. Tento týden jsme měli takový sportovní, protože jsme uspořádali dva nábory dětí z Rožnova, ze Zubří, kde se účastnilo přibližně asi 200 dětí. Pohárem starosty tak vyvrcholil náročný týden rožnovského oddílu skoku na lyžích, v němž areál na Bučiskách rozhodně nezahálel. Zprávy končí. Další zajímavosti z regionu si nenechte ujít zase ve čtvrtek. Na viděnou.